Šauky mě úplně nazvěde lidi. Vítám vás opět, teda ne opět, ale spíš vlastně poprvý, teda konečně u hry Resident Evil 3 Nemesis, originál z roku 1979. A já jsem si zase opět řekla, že si udělám takovou challenge. Tentokrát jsem to dal na hard mode místo toho svého obvyklého easy. Jako nejspíš si myslím, že už jsem dostatečně vysvědčená, že vím jak na to. Že už mě nejspíš nemůže Resident Evil nic překvapit. Já vím, že to už jsme celý viděli, takže to tady máme znova, ale přeskočit to nejde, já střed nemůžu, ale už to nemám tady dál opakovat. Stejně mě předtím zabili, takže jako moc jako jsem nedošla, ani jsem vlastně nevěděla pořádně já. Jasně, máme poslední šanci na únik, jasně, blablabla. Ale teď si myslím, že to teda kvalitně vypadá daleko líp. A to se mi zase opět říkám, do toho natáčení nějak zase nechtělo. Řekla jsem ve čtvrtek v neděli, tak dneska je neděle, tak mě taky nevěc. Že tam to je kolik jiných věcí, co člověk musí dělat, aniž by chtěl kolikrát. A dokonce je dobrý, že ani tu ten díl netrvá moc, je to nějak takové těch 3 hodiny a čtvrt maximálně, to víc nebude. Takže já vím, že zase o tom budu nejspíš mluvit, jak se tučíš na to, tudíž hrozně těším. Tak trošku se nám už tuple přiblížil Resident Evil. Nebudu na to myslet, tak si poběžím a nějak si s tím poradím. Jo, kout Veronika. Ještě aby zapomněl, jak se to jmenuje. Jo, tady bude náběh. Nebo spíš výběh. Výběh pro zombie. No a tady za těma dveřma přesně máme toho chlapa. Jak už ho kolikrát známe z toho obsahu a z toho, jak jsme celou tuto čas viděli předtím už. Jo, zase si opět užijeme otevírání dveří. To prostě je krvný vypad, že dveře se furt otevírají. Ne, prosím tě, zase si tak všemu nediv. Já bych si spíš divila, kdyby si byla mrtvá. Okay, we've got to get out of here. What? What do you think you're talking about? Ty hoře, to sakra mluví. I just lost my daughter out there. Jasné, že jsi ztratil dceru, blablabla. Já jsem na místo dceru řekla dceru. Spíš ten kontejner se stane jeho celou. Jasné, pokud se mi někdo nepřijde, já za chvíli musím vypadnout. Jasné, nikam nepůjdu bez tý dcery, blablabla. Ježiš, říkám, to už známe. Pořádám, že tam hází nějaký prapodivný světlo. Teďko můžu, přece to děje samo. No, zase blbeze do kontejneru, teď tady pohrozí, že jo, no, klasika, říkám to už pak znám tu ten začátek. Nikdy! Jedině přes mou mrtvolu! No. A prostě bude mě vyplnit laskavě. No, tak prosím. Já vím, došlo přesně k tomu, jak jsem čekala.
Řekl jsem skoro hnedle úplně to stejně jako předtím, když jsem dělal jenom tu ukázku. Ale řekla bych, že se můžete těšit na konec června. No, no, jasně, že jo, teď je konec školního roku. No to sice jo, ale o to nejde, to bych vám přece tady neříkala, to přece každej ví, ne? Protože mám něco v plánečku a to vy vůbec nevíte, o co jde. Včera se mi to jen tak vnuklo, zrovna když jsem byla na té chalupě, se mi to v pátek teda už vnuklo, protože jsem tam na něco narazila, neřeknu na co, ale můžu jenom krapit a říct, že to bude vlastně zároveň nějaká recenze, srovnání a nějak něco takového, co ani nemůžu říct, protože pak už by to totiž bylo všem jasný, kdybych to jenom krapítek nastínila. A to, co tady vidíte, tady je ten krám vpravo, tam je to nad tím deníkem. Tak to je zrovna taková vychytávka v tom díle, že si můžete vytvořit šmankote. Zase mi to někam vylezlo. Protože ono mi to prostě jak vylejzá někam na YouTube. Je to vykopávka, fakt že jo. Takže když tak nelehnete, kdyby to tam zase vylezlo, to já zase hned z toho vylezu a říkám, aby si s tím počítali, aby si se nějak jako nedivili, co to tam furt leze, jako co to má znamena. Tyjo, ty mě to úplně vykolejilo od mý myšlenky, co jsem chtěla říct. Prostě někdy je něco lepší neříkat ten kousek, protože jsou nějaký případy, které by to mohly prozradit úplně celý. Já jsem zase chtěla něco říct a už bych zase v mámě mučela. A plus C? Co? Aha, ten nám to ukazuje, jak se prostě nějak postupně naučíme vytvářet nějaký ty bomby a všechno možný. No a nábu máme až. No, ono nám to tvoří náboje, ne, lékárničky, to je na to něco jiného. Jenom 3. No, já jsem to totiž, abych pravdu řekla, musela stáhnout od někud úplně jinak, než jsem to měla to z toho Abandonware Games, jak jsem stavovala první a druhý díl. Protože on tam byl totiž nějaký error u mě, u toho Steam Unlock, tak právě proto to není ta verze, že tam prostě jste měli v bedně nekonečno těch úložných pásek. A všechny ty zbraně. Říkám, já nevím, co s tím bylo a nechtěla jsem to už dál řešit, prostě jsem si řekla, že je to jedno, jaká je to verze, jestli to tam mám nebo ne, hlavně aby se přece jelo dál, ne? Když bych pořád něco řešila, ono to fakt trvalo dlouho, protože já vím, že nějaký věci, nějaký technický zážitek, si to prostě nemáte během, to fakt musíte koumat několik dnů, třeba takový týden, a já bych to fakt nechtěla vodovat ani voden, na tož o týden ještě ke všemu. Tak jo, vybíháme do města, už jsou tady zase opět ty temný zákutí a uličky a zombáci taky na každém kroku. Jasně, klasika, jsem se počítala. Tady opět byla už. Je, to byla chyba. Je. Zmizni. No, já to mám ještě na tom hardka všemu právě. Na to taky nesmím zapomínat, abych si to nehrál jako v klídečku. Mám to na easy. Ne, nemáš, máš na hard, jsi to tam kurva dávala. Sama jsi si možná vykopala hrob. Teďko přemýšlím, budu to dál zase půjde v kousíčkách, nebo to budu dál normál po půl hodinách. Určitě normál po půl hodinách, protože prostě jako
To by nás fakt jako hrozně zdržel. Já myslím, že to bude dobrý systém, tak je po kousíčkách. A teďko vidím, že prostě to musíme nějak dohnat a dojet to, co to jde, aby jsme prostě do konce prázdnin, teda do konce školního roku měli dodělaný aspoň tu ten třetí díl, protože jako... No, jde tam furt to oddávat, to už jako šílen potom. By bylo. Tak nebudu něco řešit na nějakých stránkách, jenom abych měl prostě nekonečno pásek na ukládání a nějaký ty zbraně. Teď už celý mám shotgun, no a to půjde, teď, co by to nešlo, ne? Teď oni ty hry nedělají, aby nešli dohrát, ale právě aby dohrát šli. I když nejvíc jsou takový případy, že říkám, že na to prostě nemám. No. A teď jak zde začátku vím, pak už nejspíš nebudu vědět, tak doufám, že na to snad takhle přijdu do zítřka. Že máme teďko jít do jakýsi hospody za Carlosem. Je, tady to ječí, až se z toho hodí plekám, když mě z toho nemrazím. No za Carlosem. Dneska se ujetý auta. Do prkníka zase to tam leze. Podrž mi kafe. Já už se z toho zvenc. Na Carvágu. No asi bych to nemusela zakrývat. Co? No. Prostě normálně to přeskočím, pak už to viděl, co je za tím a... Pojedu dál. A vezu zpátky do hry. Já myslím to hrozně komplikovaně, ale nejdi. Pro mě teda určitě ne. Jež co za mnou lezeš? Za Krisem nebo za Carlosem? No ale no tak tady brzo za chvíli chcípnu, ne? Proč jich tady tolik tu tom děje? V tom děje je fakt jich extrémně nejvíc. Jo, zase říkám, v prvním díle to bylo takový lehárko na bodejchání. A... Pak už to začali sázet, na té policejní stanici jich bylo strašné. A tady v každé ulici nejmín pět. Ano, přesně jsem šla. Co se děje? Že ten Carlos vypadá úplně pak jako prochodivý. Takový nažloutlej. No střílej, že help me. No tak jsme to pěkně. Pěkně jsme si ty rány rozdělili. Brad, hang in there. A to je Brad a prd Carlos. Aha! I didn't know you were still alive, Jill. The police aren't trained for this kind of situation. What could they do? To asi není ten 13. grill ještě, co? He's coming for us. We're both gonna die. What are you saying? You'll see. No jednoduše, tu to prostě není Carlos, aha. Tak já ani pořádně nevím, jak ty staré, že vypadá Carlos. Já mám na celou dobu za to, že tu ten Carlos a teďko zjišťuju, že je to nějaký Brad, aha. Jsme vůbec u grilu 13? No asi ne, protože zase, když je kniha podle hry, tak to nemůže být grill 13. Přitom by tam jinak byl Carlos, ne? Ajejej, tak se zdá, že to nebude zase tak extra jasnější, jak jsem myslela. Myslela jsem, že se nám to rozsvítí v té hlavě a... Ono mi to nějak nesepíná, ale to mám ještě větší guláš. Hele, já vím, co jsem četla. A prostě v tom nějaký motající zmatky. No, a teď bychom právě měli tam... Jo, teďko bychom měli jít k té radniční věži. No. Co je tam byla ta fotka? No. A ten nejspíš bychom u té stanice měli na někoho narazit. Teď jim pořád nevím koho, a vím, že tam bude určitě ta Nemezis. To je jasná věc. No přímo do hřtánu, taky dobrý.
že se ti v nedrží ještě za bokfat. No asi nemyslím, že by hard mod měl ten nižší práh bolesti, že chcípneme za delší dobu. To by přece nebyl hard mod, ale very easy, ne? Když je to hard, tak to nebude přece lehčiny. Jasně, že je to zapas, ale prostě nechce si to vytrhnout. Co se zvolím? Bouchni to, bouchni, udělej bombu. Jo, a pálím. Čekám. Já si asi chci vychutnat. Oh. Hej, ještě dva tam zbyly. Oni se nechtěli nějak připloužit, oni byli asi chytřejší. Věděli, co se chystá. To je jako taká dost holka, na co se chystáš. A pak snažíme se jen dát dohromady. A pak něco, že... No, nevím, co bylo to první, ale srdce jako kukuřici na máse, pan krcek. A pak, pardon. A dám jeho ze svou páňačkou Petty a narazila na školní kuchařku a pana Krtka. Nebo ještě tohle co? Eleanor McKeenová, tak a pak školní kuchařka si jde poprvé v životě umýt ruce a vy řvete. Oha, tohle to jsem nikdy předtím nepřišel, mě to jinak napadlo zapalovač pro vás. A mám tam asi dynamit. Ne, to by bouchlo. To byl pro vás. Tyjo, tady to bjafe. Pes vyskakuje, pes je pes. Mě to blafalo jak žába, pak na mě vyskočil pes. Já bych se tady sedla na tu židli. Jako, aby za mnou ty psi nemohly. No to nemůžou tak jako tak. Zase kytky. Tady jako Mariánku pořád. Ty kytky, ty už mi taky začínají s krkem. Kytky. Budou se ti ale hodit. No to ne, že ne. Jasně, že chceme prášek. Preplete ty prášky a prášky. Proč je to žlutý? To je hořčice a kečup? Proč je to červený a žlutý? Je hořčice a kečup, no to by bylo dobré. Jako říkám, to je pak dobrý, že ty náboje kolikrát nemusíte sbírat, že si je prostě můžete takhle vyrobit a to je dobrá vychytávka, co tady přibyla s Resident Evil 3. Zase tady ze mě bude takový bedinář, co neví, co si vzít. No snad tu zapalovač nebudeme potřebovat v nejbližší době. Proto vypadá, že se nám to celkem rychle zaplá, jsem tak člověk zase musí přemýšlet, co kam dát a co tam mít a co je důležitější a co ne. Co v tu chvíli je prostě priorita. Yeah. Buďte hodní, pejsi, já vám neubížím, ale možná sežím nějaký kus flákoty. Když moc lidí tady není, takže se nedivím, že jdete po mně. Káva, knihovna, tady jsem knihy. Tady jsem knihy. A RPD, je to tady, naše spása údajná. Oha. No, je to tady, ta scénka. No toto je Brad. Proč ho zabij, já nic zpět, víš? No pro vrta, nějak takhle. No hezdy. Až budeš mi na hlavě hezdy. Až budu to tukajím v hlavě. Cože? Bojuji s monstrem, že jste se do policijní stanice, já se mám vybrat. Já zkusím poběžit. Tak já zkusím běžet, protože já si nemyslím, že by to pro mě muselo skončit dobře. Jo, někdy je lepší strategie útok, teda útěk. A jenom, že je to kartička. A tady. To bych běžel ven.
My se jak popletli brány. Leone. Ha, co je? To teď jsem se lekla, jak udělal to. Ha, to je ve mně hrklo. Jenom zase sází bylinky. Dveře za barikádu. To takhle předtím nebylo, když jsme tady byli v druhém díle. Je v klídku, v klídečku, to poletí za chvíli. Ne, já investuju v monetě do zelených fondů. Potřebuji do zelených fondů? No. No tak do... Ježišmarja. Dobrý, dobrý, už tam jsme. Jo, to jsou vyskakující reklamy, to nejsou moje reklamy, co bych tam dávala, ne? To přece ani nejde, ty reklamy jsou tam až pak, a ne při tom, když člověk to jdou, ještě dělá teprve. Jo, dnešní heslo pro safe. Já jsem myslel, že se budeme pohybovat krapet jinde, než tady v té scénici zase. Je, slyším, že něco se hejbe. No tady. Nevím, takový, co, kde? To se zástup. Je. Shotgun. A mě už tu nebaví, jak po mě pořád dal. A v boku mě nepíchá. Ne, že bych chtěl chcípnout. Takže počkat, počítám. Kolik to má být půl hodin? No, takže za takových 6 částí bychom to mohli hotový. Já jsem si to fakt zbytečně prodlužoval tím, jak jsem to dělal na takový kousíčky, pidi. Jak jsem říkala, musíme pohnout. Nemůžeme to tady nechávat stát na věky věků. Jasně, my se pod zákonem. Marvin, report nějakého Marvina, ta zpráva. No, už se zase ztrácím v ději. No, takže jo, nějak tak podle mě předpokladu jsme udělali to, co se mělo. No a teď bychom měli nějak narazit určitě v tom Gru 13 na Carlose. Možná jsme tam byli už předtím, ale on tam ještě nebyl. Počkat, ne, my musíme zjistit, že potřebujeme diamant. A pak pro ten diamant. No tady je ten modrej. My potřebujeme nejspíš asi takový zelený. Takový tomu zelenému diamantu tam máme jít. No, nevím sice kvůli kterýmu, ale nějaký diamant by měl být určitě v tom grilu 13. A tam jsme se pak měli setkat s Carlosem. Zase klíč. Samej klíč. Jo, už jsem alergická na klíče a dveře. Ten se vám buď v Resident Evil otvírají dveře, nebo sbíráte pro nějaký klíče. No o těch dveří asi ne. No hele, my se už měla začít nějak tak trénovat Resident Evil Code Veronica, kdy to tady máme za chvíli, člověče. Jak by se to ani nezdálo? Pardon, madam. My jsme tu zázemí, že vás bolala hlava, tak jsme vám ji ustřelili. Ještě tady jsou to zase ty stejné místa.
Haló, kapkomé, vývojáři, kde je nějaká kreativita? Právě že nikde. No, save room, tady si myslím, že to můžeme bez tak zabalit. Zase přehrába nějaký krámy v krabici. Tak uložuje je ta trada. No, kde mám taky dáme pryč. No, a pojď. Abort. Prej, a pojď, abort. Hele, zase, teď už stejně jenom hodlám to tady nějak prorochat. Ale ne, já mám ještě 5 minut. Nebudu to zkracovat předem. To v žádném případě už ne. Už jsem to vydržela, jsem těch 26 minut, tak to ty zbylý 4 taky vydržím, ne? Přece. Protože pak by to mohlo dopadnout následovně. 24, 23, 22, 21, 20 a pak mě to nebaví, já jenom čtvrt hodiny. A pak by se nám to zase hrozně protáhlo a než bychom to zase dodělali, tak by bylo pomalu půl roku štavu. No jo, to je technika, já za to nemůžu zase. To bychom mohli být dávno někde jinde, kdyby se to všechno takzvaně nepochcávalo. Právě teď musím hejbnout, protože si nemůžu dovolit ty 15-minutový nebo 12, který bych si jinak dovolit mohla, protože času bylo dost a nějak jsem na to nespěchala. A teď jakože krapí, tak spěchám. Byl po mně zase zombící, zase že budu běhat o život celou dobu než do konce hry. Ta! Dobrý, no to teda určitě. Ano, budete dát o život a procházet dveřma. Celá náplň této hry. To je nějaká nuda, ne? No jasně, takhle to člověk řekne takhle zběžně. Co? Šperhák? Nebyl jsi to ty, že mistr těch šperháků? Like Master on Lucky, Mr. Vodemikán. My tady hledáme tu už nějaký záznamy po přeživších, no. Zase takový hrozně nudný formality, který člověk musí udělat a nechce prostě. Ty, proč jsem si v první chvíli myslel, že je to moje pozadí? Já tuto na pozadí přece nemám. Teď já mám přece PlayStation 3. Pozadí. Tak jako, já tak taky nejdřív a pak jde mám všechny ty ikony. A pak mi to došlo, co nejde pozadí. Ho, pojď ko mamince. Pořádně co je to zač, má jenom že s nábojů, ale hodit se to bude určitě. Já si v nejbližší době zase pořád budu běhat kolem těch papírů. A čistím si krámy pitomní záznamy. Že se ho brzo klepne. Ale zase jinak nemůžeme říct, že jsme se pěkně od začátku hry nehnuli. No ježišmarja, to není jako ta bída na začátku v druhém díle. Prej hrdině. Tady ale hrdině v tom případě moc nepomohlo. Fakt zase nějaký... Ha! Co se děje? A někdo vysílá. Hele, příjem? Nějaký spojení? No. Ne. Co? Our platoon is cut off. No survivors found. Jo, žádný se vysílá. To je Cargo. Já myslím, že to je nějaký alarm, proč mi chvíli. Já se lekla zase. Se bojím udělat krok, aby zase
Já už nám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.